u mého dalšího videa. Dnešní video jsou teda tipy na vánoční dárky. S tím, že ještě teda upozorním, že Jiřík si hraje vedle v místnosti a kouká na nějaký pohádky, tak doufám, že to chvíli vydrží, když tak vám tady jako bude do toho zpívat. Tak, já rovnou začnu dárkem, který mám jakoby pro tchyni. Sehnala jsem ho teďka, koupila jsem ho v Lidlu. Úplně jsem z něho nadšená, protože je to takováhle mega svíčka a je to přesně taková ta, co ona si kupuje jakoby v IKEA, s tím, že vlastně je tam prodává jakoby maličký úplně, tak já jsem jí sehnala takovouhle mega svíčku, takže to si myslím, že bude mít úspěch, tak uvidím. Pak další, co řeknu, tak řeknu, co mám jakoby pro ségru. Já už jsem některé věci teda zabalila. Ona totiž, jak Jiřík občas tak jako potřebuje pozornost celé dny, tak jsem si říkala, jestli to pak jako to budu stíhat. Tak jsem něco zabalila a jenom vám řeknu, co v tom je. Tady to jsou olejové barvy, protože jsem ji vybrala právě takhle, jakoby je to plátno malířský, koupila jsem to v Pardubicích v obchodě Nanunana, myslím, že se to jmenuje, ale seženete to kdekoliv, jakoby malířský plátno a k tomu právě ty olejové barvy, s tím, že si může namalovat vlastně nějaký obraz svůj. Pak ukážu další věc, co si myslím, že je jakoby takový dárek, jakoby, že se to prostě dá použít na celou rodinu a já to tak asi udělám, že vlastně pak objednám pro všechny. Já bych vám to nejradši ukázala. Nejradši bych vám to ukázala, tak já to trošku rozbalím. Já před váma tady budu rovnou rozbalovat dárky, které jsem si sama zabalila. Tak jsem teda nakonec musela Jiříka dát sem na houpátko, aby na mě koukal. Doufám, že to chvíli vydrží, aspoň tady, teď už se na mě směje, tak snad to bude lepší. Skončila jsem teda u toho dárku, co je vlastně univerzální, že se dá dát všem. A jsou to létací balóny, takovýhle, takhle je zelený. A je to takový to na Silvestra, že pak můžete to zapálit a on to odletí a jo, balón splněných přání se to vlastně. O přání se opravdu vyplní, nebo aspoň nám se to vyplnilo. Takže tohle si myslím, že je úplně superový dárek a můžete to dát komukoliv, protože po Vánocích vlastně vždycky následuje Silvestr, tím pádem se to využije. A takže mám zelený a pak mám ještě takovýhle růžovej, ale chci udělat jakoby objednávku ještě jako pro celou rodinu. No, pak ukážu další, co mám, tak vlastně tady je nějaká úplně kosmetika. Já nevím, jeden na holení měli akci, tak jsem ji vzala. Pak vlastně i taková, to mám pro ségru, to je nějaká paletka stínů. A pak, co mám pro Jiříka, to bych vám nejradši ukázala. A já se na to sama musím podívat, protože já jsem to normálně zabalila asi před měsícem. A on, Jiřík, tak strašně rychle roste, že já jsem si myslela, že mu to bude akorát na Vánoce. A já se bojím, jestli náhodou už z toho jako úplně nevyrost. Takže já to tak jako nenápadně rozbalím. Já to pak stejně budu rozbalovat asi na Vánoce. Takže mě to nevadí, že to bude už to. No a koukejte, co jsem mu sehnala. Takovýhle superový tričko. Tak ne, tak jsem nemyslela, že mu to bude na Vánoce. Myslela jsem, že mu to bude v létě, protože to má krátký ruka. Ještě tam 9 až 12 měsíců a on se narodil v červnu. Tak uvidím, jak mu to bude. Vám ukážu něco úžasného, co mám pro Jiříka, a to vlastně tady přede vidět, to je dinosaurice. Pohněte na to. Takováhle mega dinosaurice. Píšou tam na tom, že to je od 6 měsíců. Má to různý takovýhle šustící věci, různý takovýhle balonky a tak. A vevnitř to si takhle odložděla. A vevnitř jsou takovýhle balonky. Tak, no a do toho si vlastně může jakoby vlíst a hrát si. No a pak mám strašnou radost z toho, co jsem sehnala pro taťku. Teda myslím si, že moc z vás to neinspiruje, protože můj taťka hrozně rád jí zdravě, úplně tím žije. On žije sportem a zdravýma potravinama. Takže já mu to jakoby udělala radost. A myslím si, že moc takovýhle tatínku není, nebo nikoho vlastně asi neznám, kdyby to tak měl. Takže asi to není až tak jako inspirující.
A je to takováhle miska. Objednala jsem ji teda z Fléru a je to naklíčovací miska. Takhle to mámičko. A takhle ty jakoby ta naklíčovací miska, do toho se dá třeba pšenice, tady do toho se dá voda a nechá se to klíčit. A pak se to jako jí, dá se to třeba do salátu nebo tak. No a co je na tom tak úžasného, tak to, že je to keramický, protože všude prodávají vlastně plastový. No a můj taťka hrozně moc chtěl keramickou. No jo, a pak tady mám úplně mega dárek a to je pro přítele. S tím, že zase mu ještě něco samozřejmě seženu, tohle je jenom taková blbost. Vypadá to teda takhle, nevím, jestli mě vůbec přesto vidíte. Vyráběla jsem tady to vyráběný dárek, myslím si, že to bude mít úspěch. Já doufám, že teda přítel na to nebude koukat, protože pak by přišel o ten moment překvapení. No a teď se podívejte, co je vevnitř. Miláčku, každým momentem s tebou poznávám tu pravou chuť lásky. Vždy, když na tebe myslím, mám na tváři nugátový úsměv. Nejlepší siesta je s tebou relaxovat. Začalo to jako studentská láska ve fitness centru, teď už máme zlaté miminko. Zapsala jsem si tě do srdíčka, už bez tebe nemůžu bejt. I love you, tvoje Péťa. No a to je asi tak teda z dnešního videa všechno. Já se s váma loučím, loučí se s váma i dinosaurice. Mějte se hezky a ahoj v dnešním videu. Tak se tam s ní asi potkáte, až ji Jiřík rozbalí. Nekoukej na ní. Máš k Vánocům, no? Nekoukej na ní.